Nazdar lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry FIFA 15 kariéry za Arsenal. Dneska nás čeká zápas proti Leicesteru. Ještě než začnem, tady teda ještě vám ukážu, se musím kouknout na sestavu. Žiru nechám, protože minule hrál parádně a místo Ezila dám Ramseyho, protože Ezil tady koukám teď nemá moc energie. A jinak to nechám, tak uložíme. Jinak, ještě než začnu, mám strašnou radost z toho, jak jste se všichni zapojili do toho, kde chcete, aby se odehrávala ta další kariéra. Jsem strašně rád, že vás to takhle zajímá a napsali jste mnoho návrhů, opravdu hodně. Některý jste chtěli Bayern, některý, aby se vrátil do Borussia Dortmund, byly tam nějaký italský týmy. Ale nejvíc zatím týmů, co teda dostali nejvíc hlasů, tak tam bylo 4x Paris Saint-Germain a 4x Real Madrid. Já to teda ještě nechám, kdyby se tam ještě něco objevilo, ale pod tohle video dám dva komentáře, jakoby Paris Saint-Germain a ten Real Madrid, a rozhodne se teda mezi těma dvoma týmama, protože ty nedostali nejvíc hlasů. Já jsem si pak říkal, že vzhledem k tomu, že byl takovýhle obrovský zájem, že bychom pak mohli začít ještě jednu, ale to už by bylo asi opravdu docela hodně. Samozřejmě, pokud byste chtěli, tak mě to nedělá problém. Jako můžeme tady mít klidně rozjetou kariéru za tři týmy, ale řekl bych, že i vám by se to pak docela pletlo. Můžem pak ty týmy třeba, já nevím, pokud by o mě jako o tu osobu toho trenéra byl zájem v nějakým klubu, tak můžem třeba tady v Arsenalu prostě odehrát dvě sezony a já pak můžu přejít někam a bude to zas třeba trochu o něčem jiným. Ale aktuálně teda to Paris Saint-Germain a ten Real Madrid bych sem napsal a dávejte k tomu lajky a prostě který tým bude mít nejvíc lajků, tak z těch dvou, tak za ten začnu. Teď už ale to nebudu dál zdržovat, tohle všechno jsem vám řekl a jdeme teda na zápas proti Leicesteru, který musíme určitě 100% vyhrát, pokud chceme zaútočit na první příčku, kde se aktuálně nachází Chelsea, náš úhlavní nepřítel. No, tady zase nějaký dovednosti. A nevím, jestli chci chytat teda. A aspoň jsem to chytil, ale už to přeskočím a jdeme rovnou na zápas. Hrajeme teda na domácím stadionu po dlouhý době zas. Teď jsme hráli vlastně na Manchesteru a pak jsme hráli jo na White Hart Lane proti Tottenhamu, kde jsme vyhráli. Tady vidíte, jak vypadá tabulka. Stejně bodů má Manchester United, my máme ale lepší to skóre a Leicester až 14. Takže já doufám, že podle té tabulky a podle těch papírových předpokladů se bude odehrávat i ten zápas. Takže pojďme, rozehrávku jsme měli teda my, což je fajn. Můžeme takhle rovnou letět do zápasu. A tak tohle jsem trochu nezvlád, nevadí. Jedem dál. Hlavně dostat zase nějaký blbej gol, nedostat, no a pak nějaký dát. Jako určitě nechci zase remizovat a ztratit zbytečně body jako s takhle silným týmem. Teda silným týmem, slabým týmem, já už blbnu. Když nám se obecně jako daří proti těm spíš silnějším, než těm slabším. I když je pravda, že tady v té Premier League jsou ty jakoby i ty slabší týmy prostě mají svý kvalitní hráče, který dokážou tu hru vytvořit a dokážou dát i ty góly. Jo, já nevím, třeba Aston Villa má Bentekeho, jo, a takhle, teď škoda Gibbs přímo do golmana. A tak první střela, dobrý. Tak. Sakra. Jinak dneska, co to video natáčím, nevím teda přesně, kdy bude vycházet, ale dneska vlastně úterý a Arsenal hraje o záchranu s Monakem, v Monaku budou hrát. Prohráli na Emirates Stadium 3-1, takže mají co dohánět a já nechci být pesimista, ale myslím si, že Arsenal už to nedokáže otočit. Jako, že to Monako je natolik kvalitní kádr, který si to prostě už pohlídá a nenechá si to utíct. Na druhou stranu třeba takový Dortmund, který prohrál 2-1 s Juventusem v Turíně, tak ten si myslím, že ten na to má, když bude hrát na domácí půdě a
Teď se hodně zlepšil, když teď zase měl dvě remízy s Hamburkem a s Kolínem. Ale ten bych řekl, že ten na to má. Pokud se třeba někdo v průběhu zápasu třeba nezraní, že jo? Což by u Dortmundu nebylo nic překvapivého, jako v poslední době. To je jedno zranění za druhým. Když teď už se z toho pomalu dostávají hráči, takže snad se to zase vrátí do těch starých kolejí. A každý Žiru teď může jít na bránu, ale je takový pomalejší. Pojď Volkote. Krásně na Rosu, Rosa! Ještě dorážka, no ježišmarja, proč tam dělal ten skluz blbej? Tam mohl ještě běžet a pak teprve to tam dorazit, tady to byla opravdu škoda. Ale první nebezpečná šance. Teď Volkot opět, a škoda, byl tam dobře zastavený, ale znovu Teo Volkotu míče. Teď tam může odcentrovat na Sanchez, Alexis Sanchez se vyšplnoval do vzduchu a dává první gól. Tak tohle byla opravdu nádhera, Sanchez, víme, většinou bývá přehlavičkovaný a teď tam opravdu vyletěl nad všechny beky. Jsem teda nečekal, že se až takhle vyšponuje, je pravda, že ten obránce vlastně nevyskočil a Sanchez to krásně umístil. Pěkný gól. A Sanchez musím dávat 19. gol v Premier League, takže tam v té tabulce střelců, tak tam je hodně osamocený, tam vlastně měl nějaký 7. gólový náskok na Azarda s 11 gólama, ne střelama. Tak. Tak teď to hlavně uhlídat a případně přidat druhý gól do konce poločasu, aby ta hra byla taková klidnější, a to jsem nechtěl, jsem chtěl přihrávat na střed. Dobře Žiru teď napadá, vystihnul tu přihrávku a teď tam byl faul, ano, správně rozhodčí si všiml a karetní trest tentokrát nebude. Já myslím, že to jako zase tak tvrdý zákrok nebyl. Jo, ale tak pojď, tak aha, tak to jsem nechtěl, já jsem chtěl přihrávat na Rosu, to nevím teda co to, co to tady teď předved. A dobře, Sanchez se teď vrátil rychle, takže dobrý, jsme ten protiútok Leicesteru zpomalili, takřka zastavili. Tak a hej, Drinkwater, to je hustý jméno. Tak bych se chtěl taky jmenovat. Ne, ale je to zajímavý jméno teda jako. Ou, teď pozor, Gibbs tam nespracoval míč. Jo, Sanchez, 25 zápasů, 19 gólů, tak to je hodně pěkná statistika. Toho bych řekl, že bude lanařit hodně týmů, až vlastně skončí celá sezóna. Teď se o něj vlastně ani zas tak nikdo moc nezajímal, ty zimě, ale ono to bude asi tím, že ty týmy nemají moc peněz. Spíš budou mít, až prostě ta sezóna skončí a zase jakoby nabude ten rozpočet. Tak a teď můžeme jít znovu dopředu, Debiši. Zase tyho obránce jde do útoku. Dobře, na Žiruda. Žirud se dobře vyhnul a může teď běžet, ale bohužel byl přesprintovaný. On není moc rychlej, na tyhle souboje je spíš Sanchez. Teď teda nevím, proč nepři... Oni... Sakra. Co se to děje? Mám nějaký problémy s ovladačem. Počkat, já to teď musím... Já se omlouvám, já to musím stopnout, ale... On se mi nějak zasek joystick a oni furt běželi jakoby doleva. Jo, dobrý, už mě to zas poslouchá. Tak to se omlouvám, to se mi teda ještě nestalo. Ale tam to bylo jakoby, jako kdybych furt držel joystick jakoby, ne doleva, ale doprava, oni jakoby furt běželi na bránu. Tak dobrý, aspoň, že se to takhle vyřešilo. To by bylo blbý, jako uprostřed zápasu. Každopádně už je nastavení a já bych řekl, že se nestínem dostat k bráně Leicesteru, i když ještě to tady může zkusit Giroud, který se teď krásně vyhnul. Stále Oliver Giroud, ale teď jsem chtěl přihrávat už na Sancheze, ale bohužel jsem to nestihl. A máme tady konec prvního poločasu, vedem teda 1-0. Já myslím, že zatím docela dobrý. Šancí jsme měli pár a jsem rád teda, že vedem. Že se v tom druhém poločase nebude muset tolik honit za ten gól. Tak a já se kouknu, jak jsou na tom hráči, a já vystřídám Rosu a tam hodím Ezila, protože ten si jakoby teď odpočnul. Tak uvidíme, co nám Ezil předvede.
Tak pojď. Tak. Jo, takže teď rozehrává Leicester a doufám, že přidáme nějaký gól. Jako s Tottenhamem tyho 4-2, prostě tady Leicester by to skončilo 1-0, to bylo takový blbý. Tak aspoň 2-0, kdyby to skončilo. Hlavně ne 1-1, to je jako radši už teda 1-0, než 1-1. Protože teď opravdu potřebujeme každý bod. Protože jak prostě to ztratíme, tak nás Aston Villa s Manchester United předežene. Chelsea se nám ještě víc vzdálí. A to pak už by se dohánělo dost těžko. I když ještě jakoby je dost zápasu. Ale prostě... Nevím jako. Pak tam je hlavně ta věc, že bychom pak museli pořád vyhrávat. A to taky nevím, jestli bychom dokázali. Teď Marco Reus a škoda. Dobře, tady doběhnul Gibbs pro ten míč. Dobře, teď přečetl hru, ale tady špatná patička si chtěl zamachrovat a místo toho jsme ztratili míč. Pak to byl Ramsey. Dobře, teď Koščelny tam napadá. Výborně, Ramsey teď napravil tu svou chybu. A teď tady Oliver Giroud vybídl Alexise Sancheze. Sanchez je sám před golmanem. Zkoušel technickou střelou obstřelit. Bohužel se to nepovedlo, ale tohle vůbec nebyla špatná akce v podání Arsenalu. Tady golman opravdu špičkami prstů ten míč vytěsnil a máme tak aspoň rohový kop, který rozehrává Alexis Sanchez. Ryan Gibbs, a Ryan Gibbs dává gól. Tak tohle byl krásný gól, ještě před 16. Vlastně jeden takovýhle gól už se mu povedl, to si pamatuju. Ten míč se takhle nějak odrazil a on to takhle napálil krásně. Úplně vlastně přesně. Úplně autentická situace. Krásný gol, krásně zatočený na tu zadní tyčku. A teda fakt úplně stejný. Možná tam ten byl o něco hezčí, ale tenhle taky neměl vůbec chybu. A vedem tak 2-0, tak tohle je paráda. Takový náš Pišček. Ten Pišček v Dortmundu ten to taky takhle umí dávat. Dobře, Sanchez chtěl vybídnout Žiruda, ale ten se tam bohužel zastavil, tam možná hrozila offsideová situace. A Žirud ji nechtěl proměnit v offside. A teď tam Marco Reus dotíral moc a byl to až za hranou pravidel. Teď dobře, Özil napadá, ten je teď plný energie, takže to tam dokáže oběhat. Dobře, Ramsey, ale míč nakonec neukořistil. Teď tady Vardy ho musí mít mrtesakr, ale jenom proběhnul a Vardy dává gól. Tak tohle trochu nečekaný teda, ten gól, protože on tam vlastně udělal skluz a vlastně tím skluzem vystřelil. Tohle byl takový, tady Mertesacker jenom kolem něj proběh a to teda taková zvláštní střela, on prostě ze skluzu vystřelí a dá takovouhle pecku, no, tak nevím, až Česny, asi to neviděl přes tamto našeho obránce. No nicméně furt vedem. Ale asi by to chtělo dát na 3-1. Aby to zase bylo pro nás takový klidnější. Dobře, Marco Reus se vyhnul, ale po druhý už se to nepovedlo. Ramsey na Özila, ale tomu jeden z obránců Leicesteru ten míč vypíchnul. Teď Olivier Giroud se chtěl s míčem vrátit, ale tam stál jeden z hráčů Leicesteru, nevadí. Teď hlavně neinkasovat hned. Dobře, Mertesacker výborně brání teď. Snaží se napravit tam tu chybu. Já myslím, že my bychom mohli taky vystřídat. Se teď přemýšlím. Já dám Wilshera místo Ramseyho. A zkusím Oxlade Chamberlaina místo Volkota. Tak fajn, no, teď budeme střídat ještě my. O, pozor, teď to bude aut až do vápna. A výborně. Nějak důrazný a s tím asi Šťastný poradí. A teď může Marco Reus vyrazit dopředu. Nabíhá Gibbs. Dobře se vyhnul obránci, ale ten nad ním nakonec zvítězil a ten míč mu ukradl. A tady dobře, Gibbs aspoň zahrál na ten aut. A teď se musí vrátit do obrany, tady ho musí nahradit Marco Reus. Tady má pracovat a pracuje velmi úspěšně. Akorát ten míč se mu nepodařilo odebrat z kopaček hráčů Leicesteru.
A tady to je offside. A poslední střídání Leicesteru tuším, že už je poslední. Tak a můžeme v klidu rozehrát, teď Marco Reus to může natáhnout po lajně. Teď jsem dobře nabíhal Alexis Sanchez, ale tam jsem to nestih. A teď center na Alexise Sancheze znova, Sanchez, hlavička, ale tentokrát si to Schmeichel pohlídal. Jo, a tady k němu musí přistoupit ten obránce, tak to se trochu zaspal. Výborně, ale teď odebral míč a bohužel ta přihrávka nebyla důrazná a teď tam bylo potažení za dres Mesuta Özila. Bylo úplně vidět, jak se tam ten dres napnul. Bohužel rozhodčí to neviděl, nejspíš. Teď pozor, tady na ten nebezpečný proskákání toho míče až předčesného. Zase Reus s Gibbsem a Gibbs může jít opět dopředu, ale tady bohužel nebude rychlejší, ale krásně vybídl Sanchez. Sanchez se vyhnul a může odcentrovat, tam je Olivier Giroud, míč se k němu dostal nakonec, tam proletěl jen tak, ale k Giroudovi se nakonec dostal, Giroud zakončil, ale bohužel. A ještě tady máme šanci, Mesut Özil, ale bohužel Jo, na nás byl faul. Marco Reus to tady může zkusit z velké dálky, takže bych to zkusil, to bych byl borec, kdybych to dal. Ale tak může to zkusit. To bude asi moc. Marco Reus, tak nakonec to nebylo zas tak špatný. Víc to ještě dát do středu, protože ta střela se vytočila z brány, ale zas tak, že by to letělo úplně špatně, se říct nedá. Záznam nám teda asi neposkytnou, jak koukám. Škoda. Nám to zkazili, musel bych tu střelu rád viděl, tak to je jedno. Gol z toho nebyl, takže to asi je opravdu jedno. A teď dobře, Alexis Sanchez na Olivera Girouda. Olivier Giroud, už je ve vápně, může vystřelit Olivier Giroud. Šanci, tak tohle byla opravdu škoda. Teď ještě může být center na osamoceného Oxlina Chamberlaina. Tam jsem si to s ním měl asi spíš zpracovat ještě, protože tam byl opravdu sám. Nikdo ho nehlídal, široko daleko nikdo. A teď dobře, Özil ještě napadá a bude moc odcentrovat. Ano, Özil nakonec odcentroval, ale tam byl bohužel vyšší jeden z obránců Leicesteru a teď už rozhodčí ukončil utkání, který jsme nakonec vyhráli 2-1, takže paráda. Porazili jsme ten Leicester, máme další 30 body do tabulky. Tak teď se ještě koukneme, kdo byl nejlepší hráč, Vojtěch Čestný, který nás dneska opravdu podržel, i když tam ten gol, no a asi ho spíš neviděl. Tak, takže půjdeme do menu, nějaký překvapivý, nestihl jsem překvapivý výsledky. A příště nás čeká zápas proti Aston Villa, který musíme určitě vyhrát. A jo, Chelsea ještě nehrála. Takže máme teď, jsme první, takže si můžeme užít svých 5 minut slávy. A pak musíme porazit Aston Villa, aby jsme se jakoby... Ono to teď vypadá, že Aston Villa prohrála, protože už tam máme náskok 4 bodů místo toho jednoho. Takže Aston Villa prohrála a kdybychom vyhráli znova na ní, kdybychom ji porazili, tak bychom odskočili na 7 bodů a to už by byl, bych řekl, docela komfortní náskok. Bylo moc fajn. Tak, no, Švédsko trénovat nechci, i když tam je Zlatan. Tak, jo, takže Chelsea samozřejmě vyhrála, přeskočila nás, Manchester nás dorovnal. A Aston Villa teda ztrácí ty 4 body. A pak jsem koukal, že nás čeká Liga mistrů, je to tak. Benfica, Lisabon, no a pak ta Chelsea v FA Cupu. A to bude hodně těžký, protože Aston Villa je silná, pak hned Benfica, pak hned Chelsea, to bude... Pardon, to bude složitý týden. Tak, já se tady ještě kouknu na střelce. Takže Sanchez a Hazard furt na 11. A jo, Chelsea porazil Everton, tak to nám taky hraje do karet, protože Everton je pátý, tak to je fajn. Tak jo, takže já doufám, že se vám dnešní zápas líbil a lajkujte teda ty komentáře pod tím, to Paris Saint-Germain a Real Madrid, po případě můžete když tak ještě napsat, pokud by se toho chytlo nějak víc lidí, tak klidně můžem. Ale jinak zatím zůstanu u těchto dvou týmů a u příštího videa s Arsenalu. Čau!